Čau, já jsem Dominik a tohle video bude o tomto místě. Místo, kterým bylo vším. Skladem, fitkem, kanceláří, ateliérem a nyní i domovem. No ale je čas udělat ten další krok. Jo, ale předtím si ukážeme, jak to tady celé začalo. Před 10 lety táta tady koupil právě tenhle barák, co stojí za mnou, s obrovským pozemkem, dvorem, přístavky. Nicméně, my jsme bydleli tady v tom pravém křídle. Ty 3 okna, co tam jdou vidět, a ty zbylý 4 v levém křídle, tak to byl takový ten sklad. Tam se prostě odkládaly věci, harampádi, věci, co jsme nepotřebovali. Píše se rok 2020 a tehdy jsem přišel s první myšlenkou na to, že bych založil sportovní brand se sportovním oblečením. S přáteli jsme potom tomu dali název Muvl a o tom snad někdy příště. Rok 2020 přinesl pro svět jednu velkou ránu, a to covid, takže lockdown, zákaz vycházení, žádný fitka. Takže najednou tohle místo, tento sklad, se začal jevit jako ideální místo pro domácí fitko. Musíš si toho bát, ty, jak to říkal tam. Nemaluje. Máš tam hada. Tak, teď ty. Srdíčko. Včera všechny opadaly, já jsem. Teďka a mamka. No, my se na to jenom bude dívat. A tak jsme se do toho pustili. Pomalu si to tady vybavili. Osy, kotouče, jednoručky a spolu s Jirkem jsme tady odcvičili celý covid. Postupně přicházely v tomto prostoru první změny. Zdi, koupelna z WC. Táta měl hlavní slovo, takže než jsem stihl cokoliv říct, už měl vybraný materiály, obklady, barvy. A výsledek vypadal nějak takto. Jo, bylo to nic moc. Navíc zapomněli udělat spad, takže voda tekla kamkoliv, jen ne do odpadu. A ty moje zdi? No, zjistil jsem, že napatlat penetraci na staré tapety byl fakt průšvih. Loupalo se to, padalo mítka. No, prostě katastrofa. Takže se to muselo udělat pořádně. Prostě profesionálně. Někým, kdo ví, co dělá. Takže jsme vzali prvního řemeslníka z místní hospody. Jo. Nová umítka, vymalováno. Teď se ještě dodělá podlaha. Vybrousit, naleštit, lišty kolem a dovybavit. Tady je připraveno na kuchyň. S příchodem roku 2022 se opět začalo rozvolňovat, fitka otvírat, takže tento prostor už začal moc fungovat jako taková kancelář a ateliér. Naše kancly, posilovna, vesměs hotovo. Ještě se tady musí doplnit nějaké vybavení, stoly a místo, kde budeme zpracovávat potom vaše zásilky.
Ale ani to netrvalo moc dlouho, protože jsem se v Brně stěhoval do nového bytu a s sebou jsem vzal veškerou práci, techniku i sklad. A tak tady ten prostor zůstal opět prázdný. Ale o rok později jsem si říkal, že už tady je ta koupelna, proč tomu neudělat tady příčky, utvořit pokoje, kuchyň, prostě domov. Tak jsem si našel šikovného stavbyvedoucího a svěřil jsem mu to. Našel elektrikáře, malíře, sádrokartonáře, podlaháře a já mohl jenom v klidu být v Brně, pracovat, tehdy i studovat, mezi tím, co stavbyvedoucí dohlížel na to, aby to tady bylo tak, jak má být. A ještě jedna věc. Museli jsme to udělat fakt rychle, protože taťka odlítal do Vietnamu. To znamená, že já jsem měl volnou ruku. Mohl jsem rozhodovat to, co tady bude a jak to bude vypadat. A tohle je výsledek. Obrovský byt 4KK, ložnice, pracovna, pokoj, obrovská kuchyň s ostrůvkem, tady ta prostorná část obývacího pokoje. Zamýšlený to bylo jako investice. Investiční byt na pronájem. Nakonec se sem ale přestěhovali naši. Vydrželi tady necelý rok, pak se odstěhovali jinam. Takže to tady zůstalo opět prázdný. A co bylo potom, to vám řeknu za chvilku. Prvně jdeme stěhovat. A tak využíváš to, ne? Jakože... Já jsem to udala, jakože něco jsem jako Rákos ne, ale to vás. A pak mi do života vstoupila Pája. A já jsem se rozhodl, že se vrátím zpátky do Znojma. Tady jsme spolu bydleli asi rok a pak jsme se rozhodli, že je čas se posunout. Dál do nového, který jsme si teďka navrhli, tak jak jsme chtěli. A právě se do něho stěhujeme a hrozně se těšíme. Ale o tom zase někdy příště. Tak jen. My už máme většinu věcí přestěhovaných, díky klukům to šlo docela rychle a stihli jsme to za 5 hodin. Naplnili jsme 3 auta, dodávku, 2 takové větší auta, osobáky, ale jak vidíte, už je tu prázdno. Ale říkal jsem si, že ještě bych vám mohl ukázat, jak to vlastně tady celý vypadalo, kde jsme co měli a tak. Začal bych rovnou tady v tom zadním pokoji, což byla naše master bedroom. Manželská postel, 2 komody, 1 skříň, 2 štendry, nic víc. Takže tohle byla naše spací místnost. Ze spací místnosti jsme se dostali do toho obrovského prostoru a to kuchyň a obyvák. V obyváku jsme upřímně moc času netrávili. Je tu sice televize, na kterou jsme taky nekoukali, protože není ani dokonce zapojena. Takže tohle bylo pro nás takový nevyužitý. Kde jsme ale naopak trávili hodně času, převážně já, bylo v tomhle pokoji. A to je pracovna. Tady jsem měl svůj setup. Monitor, počítač, veškerou techniku, sklad. A tady jsem opravdu trávil jako hodiny a hodiny. I po nocích. A to hodně. Tady v těchto místech měla Pája svůj stůl, nějaký skříně, tiskárna, dokumenty. Ta potom změnila z tohoto pracovního místa, spíš, že trávila čas tady na baru, kde jí to víc vyhovovalo. U toho si popíjela kafíčko. A kuchyně. Tu jsme strávili veľa času, oba dva.
společně. Vařili jsme si různá jídla. Máme rádi jídlo, bavilo nás to. Posloužila dobře. Ale už se těším do nové kuchyně, kde mám třeba i myčku, kterou jsem nikdy v životě neměl. Takže myslím si, že to bude fajn. Když se dostanu dál, tak další místnost. Opravdu velký pokoj, který sloužil jako takový pokoj pro hosty a zároveň taková naše sušárna, kde jsme žehlili, měli tady po sušičce prostě hozený oblečení, když se nám to nechtělo rovnou skládat, takže tohle byla naše sušárna. A tak no, takový porčus trošku. Komora, to je další taková místnost, kde je momentálně bordel, ale taková malá technická místnost. A určitě super, jsem za ní rád, že tady byla. Pak jsme tu měli koupelnu. Teď se to tady dost ozývá, jak je to prázdný. Tady byla pračka, sušička, záchod, no. Tohle je to nevzhledný, těžko se to vysvětluje, ale původně tady tohle měl být investiční byt. To znamená, že jsem fakt jako tolik nehleděl na tu estetiku a nevěděl jsem, že se sem jednou přestěhuji a budu tady žít rok. Takže kdybych věděl, že tady budu bydlet, tak to určitě řeším jinak, ale v rámci investice mě to nedávalo smysl. No, takže tohle byla naše koupelna, sprchový kout, umyvadlo a tady člověk, když seděl tady na záchodě, tak potom mohl krásně koukat na zámek. Tohle je zvnitřku, ale ještě bych vám ukázal asi i venek, protože proč ne? Máme obrovský dvůr, měli jsme obrovský dvůr a možná vás vezmu i to, co je pod touhle podlahou, pod námi, a to obchod. Pravý vietnamský potraviny. Tak, naše vchodové dveře. Taky nevzhledný, ale funkční. To nám stačilo. Toto je náš dvůr. Obrovský. Tam jsme bydleli, dole obchod. Tady tyhle prostory navíc jsme využívali spíš jako takový odkladiště. Tam v tom okně, tam má náš soused teďka takovou svoji domácí posilku. A tamhleto, to jsou vchodové dveře k ním domů zase. Takže obrovská zahrada, obrovský dvůr, který jsme my ale nevyužívali. A spíš to využívali naši sousedé, lomeno nájemníci. A pěstovali si tady různé věci, zeleninu a vůbec nevím co všechno. Parkovací místa pro 2 auta, kde jedno bylo naše, parkoval jsem tam převážně já a druhý je nájemníka. A potom tady parkujou svoji dodávku a ještě tam mají vchod do skladu. Co bych vám dál ukázal je tady tu část. Tu si pronajímá, mu říkáme takový dědeček. Je to náš dlouhodobý známý, který nám v životě už mockrát pomohl. Je to bývalý zedník a taťka mu vlastně pronajal tady tenhle prostor. Má tady neskutečný bordel. Plechovky? Okay. Jinak on tady má slípky, kohouta, kachny, to jsem ani nevěděl. Nazdar holky. Má tam ještě něco? Asi ne. Takže holky si tady takhle v míru žijí. Tak. Co tu má dál? Králíčky. Ty brďo, těch je. Nazdárek.
Má dalšího. To je mocek. Tam má tuším ryby. A mně se tam ani nechce. Prostě... Jo. Má tam prostě bordel. Jo, ale vím, že v létě si tam pěstuje rajčata, papriky a zeleninu. Měl tady ještě kozy. A ještě tady mám, myslím, něco, co vlastně nevím, co je, ale hrozně to řve vždycky. Jak nějaká koroptev nebo něco takového. Ale Upřímně, nevím. Vypadá, že tam něco je. já se přiznám, že tady jsem poprvé v životě. Vůbec jsem nevěděl, že tady tohle tady je. A něco tam je. A upřímně, holuby? Slepice? Jo, už to vidím. Tak tohle... To ani nevím, jestli uvidíte. Vidíte to? Co to je? Že tady takhle si naši tady tehdy obchodovali. A já jsem tady trávil dost času a štvalo mě to, nechtěl jsem. Sralo mě to. Ale musel jsem. Rodinný podnik, musel jsem pomoct našim, taková ta levná pracovní síla. No, takže tady byly potraviny, na druhé straně drogerie a to je celé. Takhle to tu vypadalo. No, mám na to ne moc dobrý vzpomínky. Já jsem rád za to, že dělám to, co dělám. A rozhodně to není tady toto. No, moc se na to ne... Nazdar. A děda. Čau. Co vy tady, děto? No už hotovo, přestěhováno. A jako to jste nechali jít, nebo? Ne, ale zatím... Je to furt vaše? Je to furt naše. To není tvůj pes, že? To byl tady předával Jo, vím. umřel, víš? No, takže jsme přestěhovaní a uvidíme, co s tím dál. Měj se, čau! Tak, to byl on, to byl náš děda. Dědeček, kterýho mám rád a který nám i pomáhal vlastně vybudovat tady tohle celý. Myslím, že nechal tam spoustu práce, hodin a já si to nesmírně vážím. No nic, Pája už odjela a já jedu posledním autem teďka do Pohořelic, do našeho nového